Děkuji, paní místopředsedkyně. Tak tentokrát mám štěstí, protože interpeluji ministra, který tady sedí, takže po nějakých těch 3-4 interpelacích se i něco dozvím. Ta interpelace je celkem jednoduchá. Týká se toho, že od ledna 2023 se zvýšila nezabavitelná částka o nějakých 1000 korun a mně se začaly množit stížnosti od seniorů, na které je vedená exekuce a kterých se ta nezabavitelná částka týká, že za leden nedostali od České správy sociálního zabezpečení ten důchod ve správné výši. To znamená, že tam nebyla zohledněna ta vyšší nezabavitelná částka až teprve od února. To zdůvodnění údajně bylo, že Česká správa sociálního zabezpečení nemá dostatečně technické a technologické podmínky, aby tu částku v lednu vyplatila. V únoru už vyplacena byla, a to proto, že ta změna vyšla ve sbírce v prosinci 2022. Tak jsem se jenom chtěl zeptat a ověřit, jestli to tak je, kolika seniorů nebo lidí, kteří pobírají, jsou v exekuci nebo v insolvenci a jsou závislé na nezabavitelné minimum a nezabavitelné částce, kolika lidí se to týká, a pokud je to pravda, tak jestli se to zpětně těm lidem bude vyplácet. Takže čistě věcný dotaz z mého ranku týkající se exekucí. Děkuji, pane poslanče, a nyní má slovo pan místopředseda vlády a ministr práce a sociálních věcí Marian Jurečka. Prosím, ujměte se slova. Děkuji, dobrý den, vážená paní místopředsedkyně, kolegyně, kolegové, vážený pane poslanče Nachere, prostřednictvím paní předsedající, já si dovolím tedy reagovat na tu interpelaci. Ta situace je opravdu taková, že vlastně dochází ke měsíčnímu zpoždění po té, co vyjde tedy nařízení vlády, které se týká právě těch srážek, a v loňském roce vyšlo opravdu 30.12.2022. Na to už reálně Česká správa sociálního zabezpečení, bohužel, říkám bohužel, není schopna reagovat tak, aby to dokázala promítnout do té výplaty, která je realizovaná v lednu, tedy pak se to upraví a promítá se to do výplat, které přicházejí důchodcům až v měsíci únoru. Takže je to měsíční zpoždění, které tady prostě je, to stejné bude i teď v červnu, mimořádná valorizace a to promítnutí tam bude o měsíc později, takže vlastně dochází tam k těm posunům někdy ve prospěch toho dlužníka, někdy v jeho neprospěch, to záleží na tom, jak ta částka je stanovena. Ten stav rozhodně není komfortní a já jsem se na toto díval už před několika měsíci, protože to téma, myslím si, že i vy jste ho už zmiňoval nikoli dnes poprvé. Takže máme plán, že bychom měli na základě úprav informačních systémů, na základě úpravy v rámci toho softwaru to dokázat realizovat od nejpozději od 1. ledna 2025, tak abychom to dělali opravdu už ten daný moment, ten daný měsíc a nedocházelo k tomu zpožďování. Takže to je odpověď, kterou tenhle okamžik mohu poskytnout. Nejsem z toho komfortní, ale prostě bohužel tento stav tady byl takto roky a my pracujeme na tom, abychom v rámci modernizace a úpravy IT toto dokázali prostě dělat v reálném čase. Děkuju. Děkuji panu ministrovi a pan poslanec položí doplňující dotaz. Prosím. To ani není dotaz, to je možná ověření, protože ta interpelace má přidanou hodnotu pro ty lidi, co to sledují, to znamená, že je to s měsíčním zpožděním, ale ty lidi to dostanou, jestli to správně rozumím, nebo už jakoby tam, kde se to nestihne, je to pasé. Rozumím tomu zpoždění, to není jako, to já neberu jako kritiku, když něco vyjde 30. prosince, měli spíš o to, jestli když ty měsíční zpoždění se najede na tu výplatu s tou vyšší, zohledňující vyšší zabavitelnou částkou, tak jestli potom se někdy dožene ten měsíc, u kterého tam bylo to ještě bylo podle té původní výše. To je vlastně asi nejdůležitější informace. Děkuji, jakož i za dodržení času a prostor pro reakci. Pokusím odpovědět, jestli to bude úplně srozumitelné. Vlastně nedojde tam nikdy k tomu vyrovnání toho rozdílu toho jednoho měsíce, pokud ten rozdíl tam nastává.
Takže je tam měsíční zpoždění a ten rozdíl prostě se nekompenzuje. Ať už je ve prospěch nebo v neprospěch. Jsou momenty, kdy to je ve prospěch toho daného třeba seniora, nebo kdy je to v jeho neprospěch. Takže nedojde tam k tomu zúčtování a k tomu vyrovnání. Na to prostě ten systém a to software řešení České správy sociálního zabezpečení není nastaveno. Toto jsme schopni vyřešit nejpozději k 1. lednu 2025.